Přišli jsme z pustiny jak četa vojáků, bez sluchu, bez zraku a plná boláku. Nejedna čistá duše byla nám v životě oporou, zatímco my kolikrát bez výčitek kvůli pikle za oponu. Polovinu našich strastí brali na bedra všichni ti, kteří chtěli vidět střízlivé děti. Druhá polovina stála na nás, aby si každý z nás uvědomil, že bez vlastního snažení by svůj cíl nedohonil. A proto to vlastně jsme, vojáci ze všech koutů země naší, kteří všechny ty noci bezesné s odstupem času nesnáší. Dost už všemu bylo, co se nám nelíbilo. Nyní nám na tváři nová naděje září. Chceme se světu líbit, krásu hledat v obzoru a jednou provždy si slíbit, že budeme stále hledat pokoru. Pracovní terapie. Za každý prohřešek se platí trestem tady. Klient nejdřív musí projít nějakým detoxem, nemůže přijít jen tak. Takže když projde tím zařízením, tak si podá žádost, přijde k nám. Ta léčba u nás je pobytová, dlouhodobá. Stihnout se to nechá za 7 měsíců, ale já tady nepamatuju někoho, kdo by to stihnul. Takže většina klientů je tady kolem toho roku. Maximum je 15 měsíců. Děláme korálky, pleteme, pomůžeme mi, jak se mu říká. No, má. Pedik, to je tamhle v rohu. Máme pedik, to se pleteme. Pro vás. Pak děláme takovýhle náramky z kůže, jo. Vyrábíme ručně. Všechno ručně. Máme. Tak se, už to bude měsíc, přes měsíc. Nastoupil jsem 5. února, jsem přijel vlastně z Červeného Dvora, z léčebny, kde jsem byl 2 měsíce. Do Červeného Dvora jsem šel už po druhý vlastně, kde jsem tam byl už před 8 lety v Červeňáku. Před 8 lety to byla moje první léčba, takže tohle to je moje třetí léčba. Druhá komunitní léčba, takže mám 4 léčby za sebou. Jako. No. Jinak ta první léčba, když jsem šel na první léčbu, jsem byl ještě docela takový roztržitý, jako mladý, ještě ten rozum, tak nějak jsem si nechal zadní vrátka, že si ten alkohol nechám jako nějaký. Jo, že jsem si nechal aspoň něco, že aspoň teda, že to pivo si teda dám. Neslyšel jsem na to, když mi říkali terapeuti a lidi kolem, že je to spouštěč nějaký ke drogám, takže jako, to jsem si nepřipustil, takže okamžitě, když jsem byl propuštěný, nebo jsem ukončil léčbu řádně, tak jsem si nakoupil pivo do vlaku, už po cestě jsem se to opil. No a to už bylo špatně, no, protože po 14 dnů už mi to nestačilo, jenom ten alkohol, ale už proběhla nějaká hádka doma. S tátou teda. Šel jsem teda si koupit drogy, no.
a zašlo to na novo. Tohle je opravdu důležitý, to jsem se bavil s lidma, kteří vzpomínali na to třeba, proč zrecidivovali, tak často říkali tohle, v léčebně to bylo dobrý, dal jsem se dohromady, ale vyšel jsem ven, tam jsem to měl úplně nepřipravený. Myslel jsem, že doma to bude v pohodě, celý se to sesypalo, okamžitě jsme se začali hádat. Odešel jsem ke kamarádům, no a kamarády, který zná člověk po 5-10 letech užívání drog, tak často taky užívají. Takže pak tam ten relaps nebo recidiva je prostě je tam hned. Takže ta příprava, ten na odchod je hrozně důležitá. A tady to právě myslím, že umožňuje to cený. Vím, že jsem v bezpečí, to každopádně, a hlavně vím, že jsem mezi lidmi, který mě chápou a který mi můžou pomoci. Jo. Kdo jiný, než člověk, který to tak nějak zná. Takže cítím se tu v bezpečí, jsem absolutně otevřený, vůbec nebráním ničemu. Beru to jakoby prostě nějakou šanci prostě do toho se dostat z toho jako. Nikdy se nevylečím, to je jasný. Závislost se nedá vylečit, takže závislý budu celý život. A teď už jde jenom o to, jak se s tím poperu, protože ty chutě se budou přicházet a znova. Já se budu pokoušet použít prostě to špatný, co jsem zažil. Jsem to klapne. Přesně si pamatuju ten den, kdy jsi mě nabídl hašiš. Přivez ho z Maroka. Měl jsem strach, ale jelikož jsem ti věřil, šel jsem do toho. Nebylo mě z toho zrovna nejlíp. Pamatuju si, že jsi z toho měl opět srandu. Tak jsem schůlený. Tenkrát jsem řekl, že už to nikdy nechci. Jak moc mě mrzí, že jsem to, co jsem řekl, nedodržel. Když jsi mi poprvé nabídl pervitin, měl jsem opravdu velký strach. Ptal jsem se, jestli náhodou nebudu závislý, a ty jsi říkal, ať se nepiju. A tak jsem do toho šel taky. Jelikož jsem ti věřil, ale měl jsem velký strach. Pervitin mě poprvé hodně oslovil a co mě nejvíc vyhovovalo, bylo, že jsi mi ho dával zadarmo. Pamatuješ, jak jsem ti vyčítal, když jsi začal drogy píchat? Ve 13 jsem ti kývl na to, že si dám jehlou a ty jsi neváhal mě to aplikovat. Slíbil jsem ti tenkrát, že to nikomu neřeknu a taky, že ti to nebudu nikdy vyčítat. A to jsem dodržel. Až do doby, kdy jsem byl poprvé v kriminálu a v léčbě. Adiós amigos. Muchachos minulos. Člověk navazuje vztah s komunitou a to trvá nějakou dobu. A když se to podaří a on přimkne k té komunitě, tak to je, co se dá popsat z hlediska i nějakých jako psychoterapeutických teorií. A když se to podaří, tak už částečně ten člověk má vyhráno nebo je na dobré cestě, abych to nepřeháněl s optimismem, protože potom právě se dokáže otevřít, dokáže tam projevit i svoje temnější stránky, ta komunita mu to může nějak vrátit a on v tom bezpečném prostředí s tím může nějak pracovat. A třeba si kolikrát to dá i dohromady, že no jo, takhle jsem fungoval venku a nevyšlo mi to. Tady je vidět, že když tohle dělám dál, tak vlastně druhým ubližuju i sobě, takhle to nejde prostě. Třeba přicházejí lidi, kteří uvnitř jsou hodně slabí, hodně křehký, ale navenek jsou to prostě tam machři a mají tendenci druhý ponižovat a ta komunita záhy jim to vrátí, nebo jim to odhalí, protože oni sami to mají za sebou kolikrát. A to je to cenné, že když prostě jim to terapeut řekne, tak oni, to je pro ně autorita a prostě to nerespektují, ale když jim to v tom kruhu řekne 5 dalších lidí, tak to už je trochu jiný. Pervitin, dejme tomu, a že to bylo takový jako pevný, dost jasný, takový jako to. A že teď musím pak hledat hodně věcí, které mě budou držet, jo, že to není prostě už jenom
Těch musí být hodně. Těch musí být hodně, no. Od rodiny přes různý koníčky, prostě záliby a pocity i a prostě a maličkosti prostě. Který jakoby dohromady vlastně jsou taky dost silné. Ale takže asi. Je takhle? Asi takhle, no. Taky. Máš už brigádu? Nemá. Chtěl bys si ještě hledat nebo nějaký čas na to? Jo. A potřebuji udělat ten tříděný odpad, až budou opátky hotový. Jo, tohle. Jo. Tak jo. Musím připravit na to a potřebuji si tam sebou vzít Johnnyho, který mu to budu předávat, abych mu vysvětlil, o co bylo. Tak počkej. Řekli, že to v tom termínu, co budu končit, takže tam 100% pro mě mají místo. Tak já jsem našetřil si tady 1000 korun, že jo, za těch 10 měsíců. No, teď jsem tam jel, že jo, celý, co jsem si dal, za cestu jsem dal jenom 700 a teď se s ním bavil o tom pohovoru a ona. No, ale mám pro vás takovou jako zprávu, že v tom termínu, kdy vy končíte, tak místo není, ale máme ho až jako měsíc a půl potom, to já říkám, no, to mi úplně víc, to úplně zasáhlo, no, jsem si počítal. No a nakonec teda ona říkala, ale nebojte se, jako ty lidi vypadávají a to. A celou dobu jsem měl furt jako nějakou obavu, jako vlastně nejistotu, i spojenou se strachem a nakonec teda jsem to začal hrozně moc věřit, že to prostě vyjde. Jo, napsal jsem si na jiný doléčováky a když jsem vlastně odeslal jsem to na ty jiný doléčováky a den na to mi volali, že to místo je. Mě 30 dní mám to jinak. Celý je to hezčí, zajímavější, dospělejší, usazenější, a není kam spěchat. Třetí fáze trvá teď 1 až 3 měsíce a třetí fáze je úplně klíčová z hlediska rozdílu mezi psychiatrickou léčebnou, kde třeba taky může být ta léčba delší, i třeba 8 měsíců. Ale ta třetí fáze tam chybí a to je možnost pro ty klienty zkombinovat zaměstnání a pobyt v té komunitě. Takže vlastně se to mění v noční stacionář, dá se říct, že ten člověk přes den chodí do zaměstnání, když si najde práci, teda, což se naštěstí často stane, a vrací se odpoledne a účastní se toho programu, když je v tom domě. Když má práci nebo jiný vyřizování, tak tam není. Už si prostě připravuje svůj život venku, takže ten přechod ven je díky té třetí fázi pozvolný. Můžou si líp připravit svoje budoucí působiště, někdo si dokonce někde sežene bydlení i mimo třeba podporovaný ubytování v doléčovacích centrech, kde rovnou do pronájmu, s tím, že doléčování má jenom ambulantně a pak je připravené a může odejít. Takže my teda teď jsme měli nejčastěji v loňském roce odchody do našeho doléčovacího centra, který je v Liberci, Nová Ves je 10 km od Liberce, takže ty lidi, když si seženou práci v Liberci, tak potom akorát vlastně vyměnějí bydlení. Většinou jdou teda do našeho podporovaného bydlení, ale někdy třeba je tam plno, tak si rovnou něco pronajmou a chodí do doléčování a už bydlejí venku. Jsem za to rád, že jsem šel sem. Tady jsem se dokázal i rozhodnout jako nebrat. Sice až po nějaký určitý době, ale rozhodl jsem se. Neuměl jsem pracovat se svýma emocema. Nic mě nějak nešlo mě přijímat na kritiku, nějaký názory. Stál jsem si vlastně za svou pravdu. Nepřijímal jsem vlastně nic. Já jsem bral vlastně pervitin, do toho jsem kouřil marihuanu a ještě jsem byl alkohol, jako míchaně. Vlastně začal jsem ve 14 letech. To mi vlastně poprvé přines pervitin, to mi přines známý ochutnat, jestli to nechci jako zkusit. Tak jsem to vyzkoušel, tak mi to nějak zachutnalo. No a pak jsem s tím nějak pokračoval. Z začátku jsem měl teda jako, jsem si to dával nosem. No a pak nějak po polovině týmí druhý kariéry jsem se začal píchat.
toho problému, že často to sahá hluboko do minulosti a hluboko do dětství. A těžko říct, co to zapříčinilo, nebo hledat nějakou příčinu, nebo když se mluví o tom, že na rozdíl od jiných nemocí, že si tohleto lidi zavinili sami, tak to já už se jenom nad tím pousměju, protože opravdu po tom, co slyším tolik těch příběhů, tak je to hrozně těžké takhle říct. Samozřejmě mají možnost přestat, mají možnost, když přestanou, tak vydržet abstinovat, ale zároveň mají právo na to pak třeba klopítnout a zrelabovat nebo i zrecidivovat. Když potom s tím zase něco udělají, tak to je příznak nebo součást i jiných chronických nemocí a mezi chronické nemoci se to dneska počítá. Takže. This old guitar taught me to sing a love song. Show me how to laugh and how to cry, and introduced me to some friends of mine. Brighten up some days, help me make it through some lonely nights. Whoa, what a friend I have on a cold and lonely night. This old guitar gave me my lovely lady, opened up her eyes and ears to me, brought us close together. I guess it broke her heart, opened up the space for us to be. Whoa, what a lovely place and a lovely space to be. This old guitar gave me my life, my living, all the things you know I love to do. The serenade, the stars that shine from a sunny mountainside, and most of all to sing my songs for you. I love to sing my songs for you. Yes, I do, you know. I love to sing my songs for you. To bylo hezký.